Polský bagrista rozerval plynovod, díru se s kolegou snažili zacpat zimníkem. Jako bych to viděl. Těhotnou v čekárně nikdo sednout nepustil, tak ze sebe partner udělal lavičku. Příkladná oddanost. Indičtí rybáři vylovili z moře kus rakety. No, tak to dneska chodí, speciálně u indických břehů. CDčko je hezký. Moje žena teďka byla třeba v obchodě a měl tam býval obchod s CDčkama. Ano. Přišla tam a říkala, tady nic není. Tak se zeptala, kde je ten obchod s CDčkama. A tam psal někdo a říká, CDčka už se nevyrábí. No vyrábějí, no. A já blbec furt vyrábím. Ne, to oni se, ale oni se dělají takhle, že zpěvák je udělá, rozdává, je to takový suvenýr a milý dár. No, vizitka, no. Ale jako to není na čem poslouchá? No není, to je pravda. Já v autě už nemám tu díru. Ne, ne, už, ještě. Jo, takhle. No, už. No, už. Už nemám no, to není. Já tam mývala díru a teď už tam není ani ta díra. A no, blbec jsem fakt ji tam hledal a snažil jsem se to... No. Ano, uměl jsem to strčil do větráku. No. Není a na notebooku to taky není. Není, nic no, není. Protože... úplně, no. No, ale... Já jsem zjistil, že prostě nejlepší pevně bude, že založím svoji vlastní a sociální síť. Prosím vás, nedělejte to. Hlavně je, jestli to je normální deska, tak bude na Spotify, ne? No je, jo. No, tak si kliknu a jedu, ne? No, a řeknu si Udyka sledovat. No tak vám se to řekne, vy to umíte, já to vůbec neumím. Já, to, ale já, jako... jsem, já teďka jsem četl takovou knížku, jo, Odpojený muž, to by se vám líbilo, Odpojený no, muž. Taká legrační? Ne. Ne, přemýšlíte o toho, jak opravdu trávíme kolik na té placce, co máte určitě v kapse, že jo? No bodej. No jasně. Tak kolik na tím trávíme času, fakt? Já ale jsem si to... vypočítal, že 2 měsíce v roce svého života, podle toho telefonu, který mi to vypočítá, tam normálně asi jsem jako na tom telefonu. Ale tak podívejte, zaprvé vy si pouštíte tyhle programy, jako je digitální čistota, digitální zdraví a tyhle ty. To tam začali dělat výrobci telefonů, no, abyste dostal depresi, oni vám já pak dají nějaký... Já se nic nepouštím, jednou za týden přijde tolik a tolik se strávil no, telefon. No, protože to máte zapnutý. Jo, takhle. Já to mám vypnutý. Jo, takhle. Nebudou říkat. Blahá neznalost. Ne, nebudou říkat, kolik jsem tam, já vím, kolik jsem tam se dával času a pro... A vaše buzeračky si strčte, jako tak to nedělejte. Já ale to oni, nedělám. Oni to dělají, aby vám dali najevo, jak se o vás starají. Taky máte celý program tam zdraví. Počítá vám to krok. Když se pojďte, kolik lidí dneska no, sleduje. Musíte ty kroky udělat. Nemusíte. Ne. Tak je nespočítáte. A já nepočítám. Mě pořád někdo oznamuje, kolik udělal za den kroku. Já ho lituju, už když mi to říká. A říká, za včerejšek 15 000. A já si říkám, chuděro, no co s tím, co mě je do kroků? No. A nebo jak jste se vyspal, je program. Jo, tak to nevím. Vy se ráno probudíte, to se mi ulevilo. A nebo naopak, že jo? Malér, já nespal kvalitě, já jsem se vrtěl, jako nebo... No to ne. Ale já to považuji za věc, která je nezbytná, takový je vývoj doby, no. A já se to vždycky snažím trošku tak jako zpomalovat. No zpomalovat je správný. Víte co, já si totiž myslím, že lidstvo uběhlo mnohem kratší trať než ta technologie. To je v tom je ten problém, že ta technologie se mnohem rychleji vyvíjí než prostě to lidstvo. Vemte si od 50. let, jak to vlastně jako ta technologie se s tou televizí, jak se rychle vyvinula. Chtěl jsem se zeptat, Vojto, stavil jste se tady, když byla vědecko-technická revoluce? Ne, ještě ne. Když začínala elektřina, ne. Končili parní stroje, tak to byl podobný kalup. No, no ale... jako v poměru není to konstantní, podle mě. No, tak ono to zrychluje. Zrychluje, právě. No já ale... se bojím, já to se snažím právě tak utáhnout. To ne, to já naopak dělám, je, jedeme! No ale tak já si z toho vezmu, co já chci. Pak jo. Je určitá část, co musím. Jasně. Jo? Lidi dneska nadávají, jak to pořád pípá, tak to je pravda. Já to mám zrovna taky rozhašený teďko. Takže to pořád pípá, dostane zahulit a přestane pípat, ale je to samozřejmě trošku... něco, co člověka zaměstnává, ale na druhou stranu bez toho se nedá existovat. A vemte si dřív, tak jste se ráno probudil, šel jste do schránky. Tam jste měl noviny, když to dobře dopadlo. V komunismu nebudu říkat, jaký. Vypadalo to jako noviny, ale byly to stařiny vlastně. Tak, to jste si teda přečet na papíře a pak jste se šel podívat, jestli vám přišla pošta.
A když vám přišla pošta, tak jste si to rozřezal nožem nebo přečet a teď jste natrakoval. Já měl 3 sourozence v zahraničí, s kterýma jsem si psal, protože byli v cizině. Tak mě, když přišel od něj dopis na průklepovém papíře, aby to vážilo minimum, protože se platilo podle váhy, protože to letělo letadlem a v komunismu bylo letadlo drahý, tak to byl tak slabý papír, že nebylo vidět to písmo. Takže vy jste to pracně čet. A když jste si to přečet, tak jste mu napsal odpověď na ještě tenčí papír, než na jakým jste to poslal jste mu to. A on to už za 3 týdny měl. Tady to je krásný. Počkejte, Vojto. Dostal ho, měl takovou radost, že vám hned odpověděl. Takže od toho prvního momentu za 6 týdnů jste dostal odpověď a nevěděl jste na co. Protože co jste nezapomněl, nešlo přečíst. Tak to byste bral, jo? Já teda musím říct, já to praktikuji i teďka s tím telefonem. No tohle, jo. Někdo třeba v květnu napíše, jak se má, že já mu v srpnu odpovím, ale celkem dobře. Takže on samozřejmě nemá šanci pochopit, co, proč má. Co já má. Jestli se mu to řadí tak do konverzace, tak to vidí. No, oni už mě znají, takže to, tak oni ne, si to když často si zapnete do konverzace, tak to vidí. Já vím, ale oni si to vymažou, tu konverzaci, že jo? Ale to si vymazávají šetřílci, který mají málo místa. No ale tak na druhou stranu podívejte. Dneska vy díky tomu můžete komunikovat s kým chcete, jo. Kdy chcete. Říkám, já to neodsuzuji, jako já jenom si myslím, že ten vývoj je mnohem rychlejší, než bych no. ho potřeboval. Ale vy ho zvládnete. No já ho zvládám, protože se tomu snažím čelit. No. Ale zvládnete. No aby dávají si lidi takovou digitální čistotu třeba 3 dny bez toho. Už jste to zkusil? Zkusil, no. Jo. A cítil jste se nějak výborně? Cítil, no. Jo. No, tak... Napojíte se trošku víc, napojíte se. Napojíte? Třeba na přírodu se napojíte, no. To já jsem na přírodě napojený a hned si ji fotím mobilem. Hned si udělám panorama, jak jsme spojeni. Přijdu domů a znovu se napojím na té fotce. Rozumíte? Rozumím. No, já se napojím v přírodě, pak doma si znovu vyvolám iluzi přírody. No. No, pak si můžu pustit vás v autě ze Spotify. No. Nebo si můžu nechat číst knížku. Že je spoustu možností. No tak, no teď si to vemte zpátky, že byly ty papíry, tak za jízdy, co, to jste koukal, jenom jste jel, nic nešlo. Nikdo vám volat nemohl, protože jste měl doma telefon. No to se říkalo, skvělý. Není doma. To je skvělý, ano. No já to si pamatuju, ale... Není doma, nebere to. A když přišel záznamník, tak byli lidi jako vy, co říkali, nikdy to nebudu používat, že to je zvrhlost. Že jako ten telefon vezme přístroj a ne on, Jarda, osobně, tak mu to vadilo. No, pak si na to zvykli a když se na to zvykli, tak záznamníky zmizeli, přišli mobily. A v muzice taky, teď máte spoustu věcí, které se v muzice díky elektronice využijí. Říkám, no ale víte co, ono to otupuje, vemte si, jak to muselo, jaký museli mít ty Smetanové a Dvořákové a Debussyové, prostě museli mít neuvěřitelné buňky, že všechno, co napsali do těch not, si oni představili. A my už vlastně, my už tohle tak jako degenerujeme i jako muzikanti, degenerujeme, protože všechno, co si tam zahrajeme, tak my už tam slyšíme celý orchestr, že? No. A oni to neměli. No. Já vím, ale to je taková doba. Oni jezdili ve fiakrech na koních. Já vám to neberu, dobrý. Jako... Dobrý na 4 hodiny nebo 8. No jako dneska teda vlastně. To můžete být rád, to se nezměnilo. To zůstalo. No a to je jedno, tak na druhou stranu. Víte, co se nezměnilo divadlo? Divadlo. Jo. Divadlo se nezměnilo to je a pravda. Nezmění. To já je jako kolos. No. Jako, no jo, ale... To se nehne. Jo, no ne, tak ne. Jako zhledám nějakou, nehne se. Ne. Tam sedějí lidi, zhasne se, vy přijdete, řeknete Madrid. A jste v Madridu zadarmo. To je pravda, no. A lidi to berou, jsme v Madridu. To je geniální a to se nehne a nezmění. No tak buďme za to rádi. No a tak vy si to dáváte, ne? Co si dávám? No divadlo. No tak dávám. No tak to vás musí uspokojit tady v té oblasti těch tradičních způsobů života. No a pak jsou ty moderní. Druhá věc je, ono vám to pomůže i v domácnosti. Chytrá domácnost, to máte za dveřma, to víte. Já, no, co, teďka nevím vůbec, o čem chytrá domácnost. Co to je? No tak to je těžký, ale chytrá domácnost. No, chytrou ženu mám.
To je základ dobrý, chytrý domácnosti. Ale podívejte, Ivanka je velký odpůrce všech technik. No. To my máme velmi těžký soužití. Protože já jsem progresivní modernista, ona je ultrakonzervativní, ona je něco jako vy. No tak. A když se cokoliv stane, jakýkoliv neštěstí, živelná katastrofa, tak za to můžu já. Říká, to je ta tvoje technika pojebaná. A já říkám... Ale chytrá domácnost je, že se vám zapne topení, než přijdete domů, lednička píše, došlo maso. No. A říká se tomu chytrá domácnost. A vy pošlete jenom, já dneska nepřijdu. Do divadla. No, ale ne, tak to tak je. A druhá pravda je, mně se to taky nezdá, tohle to něco pro mě. A tak si vyberu, že tohle ne, no. Jo. Něco si z toho vezmu. No tak jo. A máme pak trošičku jiný názor podle mě na to. Ale zpěv taky zůstal stejný. No, jako kvalita zpěvu zůstala stejná. No. Já jenom trošku se teďka obávám, že tak jako mám pocit, že trošku chybí v obsah. Dobře, ale zpěv, myslím, ten... No, tak jasně, ta no, tak hlasivky jsou furt nějak no, podobný. No, jako no. A tak spoustu věcí zůstalo stejných, jako. No tak vidíte, no tak co naříkáte. Vy jste taky vlastně furt stejný. Já jo. Stejně dobré. No já na to makám. No, Makáte na tom, abyste vypadala stejně? No. Makám. Tak já jsem z dobrýho materiálu ještě. Říká no, u vás to půjde rychlejš potom. No, ale... No. Se šup. Vy jste který ročník, jako? 85. 85, čili Husákovo dítě, jo? No Husákovo... Ne. No Husákovo. Já jsem ten mileniál. Já jsem ten mileniál, který měl, to má tu pubertu kolem přelomu tisíciletí. No, takže já jsem zažil ty pevné linky, zažil jsem to, že... Jo, mileniál, jo, já potom furt čtu mileniál, no, X, Y, Z, no. Už je to taky... A my nemáme písmeno. My jsme asi A. No tak... Jo? Nevím, no nemáme, je X, Y, Z, mileniálové, a my nemáme písmeno. Tak A byl nějaký pračlověk, ne? Nebo ne? To ne, pračlověk byl něco mínus, ale tak když vezmete, že XYZ jsou tyhle ročníky nějaký no. 2000 nebo co? No a to máte konec abecedy no, ale já a máte zase... tam tři písmena, že jo, XYZ, já nevím, jak to je přesně. A možná nějaká etapa byla delší a bylo to F nebo něco takový. Ne, to nebude delší, to bude takový proporční. Jo, já upřímně nevím. Já myslím, že my jsme ještě před abecedou, jako. Možná. No. Ale čísla. Nebo čísla, no, jedničky, nebo tak. No, ale tak podívejte, teďko budete mít zase koncert, tady zpíváte ten swing s těma B-side, že jo? No, teďka budeme mít ještě v Ostravě jeden, slavíme 10 let společně. 10 let, no. Působení, no. A, to je krásný. 10 let očkování, takže to prostě... To a ta deska, ta deska je swingová, není? Ne, já jsem vydal dvě desky. Ta jedna je živej koncert s těma Brňákama, s B. Simonem, a druhá je tahle stav v tom New Yorku. Takže, a to bude až v květnu, myslím, že 28. května. A na konci nám tady zaspíváte z té New Yorkské desky, jo? Ano. Jo. Něco rockovějšího? No tak bude to takový rock and roll, ale no, jodlovací rock and roll. To ne, to je dobrý, to je dobrý. To se vám bude líbit. To se mně bude líbit. To nemusíte přemýšlet. Já. No, to je pro mě jak dělaný. No. Hlavně rytmus a agresivně dopředu. Přesně. No tak se budu těšit. O tom se pořád diskutuje, o těch modách. Hlavně se diskutuje taky o těch modelkách, že jo. Že jsou hubený a mladý a že jim je 13 a váží 15 kilo a jak je to nemravný. A tak dále. A jak je to teď? Jaký je teď trend? No to je stále stejný, protože samozřejmě na těch hubených holkách, oni jsou chodící věšák, a na těch hubených holkách to oblečení vypadá lépe. Jo. Ale samozřejmě má je to dvouseční, protože na druhou stranu dívky, které chtějí dělat modelku a nemají ty míry, tak pak mají problémy a hubnou a to je velký problém. Velký problém. Tak ne, já jsem přišla o nějaký body minulý rok, tak přišla jste už zase mám plný moč. Ale vězíte ráda rychle trošku, ne? Trošku. No tak někdy ano. Jo. No, ale snažím se bezpečně, ale mám ráda
A rychlou jízdu. No to chápu, temperament, že jo, trošku a pohyb. A Brna jezdí každý rychle rád vlastně. Což je z Brna. Z Brna, že z Brna, jo. A z Brna. Ale do Brna teda taky. Do Brna. V pátek večer do Brna taky, no. No to je, no, v pátek večer do Brna. No jasně. To jsem no ještě tak, nikdy když má člověk nějakou depresi, chce být sám v Brně, no tak jede v pátek večer do Brna. Ale myslím, že se budeme muset omluvit i Brnu. Vojta Dyk se těší do Brna. Od začátku do konce. No, zajímavý je, že pro ty muže toho je tak málo. Já myslím, že ne. Že je docela tak... Oni zase nedá se, bych řekla, tak fantazírovat u toho oděvu pro muže, tak myslím, že ne, tak výběr je, myslím, že je docela velký, myslím si, ale chlap, který moc řeší hadry, to ne. Taky ne, ne? Já jsem se to bál před váma. Ne, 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 to ne, to jako... To je divný, ne, že jo? Ne, ne, no, no to už to moc jako se to nějaký, stylizuje, to, no, na to ne. No, ale já mám pocit, že trend trošku takový je, že chlapi na sebe čím dál tím víc dbají, až no, už tak, na sebe tak dbají, že už chlapi nejsou. Jo, to máte pravdu, ale ještě nejenom to oblečením, to je jinými hnutími, které existují, kterými taky moc nesouhlasím. Jako trendy, myslím. Chlapi měli zůstat chlapem a ženská ženskou. To jsme zajedno teda. No. A jednou někdo říkal, no v Americe představ si, může se ti vrátit kluk a posíláš tam holku. Oni mají dotazníky, kde píšou, no není, a klidně, jestli si myslíte, že jste chlapec, tak buďte chlapec. Ano, no, no, no tak poslední zpráva je, že těch pohlaví evidovaných je 43. No. A já jsem úplnej trosečník se dvěma, takže já se musím doučit všechno. Já myslím, že není potřeba. Selský rozum. Ne, no to já se chci rozhodnout. Ne, já se taky chci rozhodnout. Jo. Já to mám teda jasný. Ale je to zadarmo. A já to mám teda, proč bych si nevybral něco? Já to mám jasný, proč bych se měla tak... Chlapa si nechám do rezervy. Ale mezi tím můžu nějakou dobu si něco zkusit. No ale nosit to nemůžu, že jo? To triko. A proč ne? No protože je takovýhle jako... To vaše velikost. No ne, no moje velikost, je takovýhle pro posvátnělý. Teďko... A švy jsou ven a ty švy jsou ven já proto? Já vím, ale já a máte, když vám někdo řekne, že to tričko máte na ruby, tak musíte říct, nemám ho na ruby, mám ho na dotek. No, podívejte, ten problém je jiný. Já když si vezmu cokoliv, a u tohle trička by to mohlo být obzvlášť bolestný, tak potom, co ráno vyřešíme to trauma, co si vzít, přichází trauma číslo 2, to je snídaně, kdy nikdo neví, jak je to možný, ale zhruba nejpozději předposlední sousto jde na to v oblečení. A tady to nebude vidět. Počkejte, paní Liběno, ale jde na stejný místo. To nikdy nejde jednou sem, to je vždycky tady, já už to místo, já ho i cítím na kůži. No, ale když to tričko... No ne, já nemůžu podívejte, tady... Na, tak tady. Možná to je přesně v místech, kam se já vím, a Ivanka řekne, to je na pomoc motýlým křídlům a ty si aha. To tadyhle takhle, to nejde. Aha, možná. To nemůžu takhle, to je... Triko, který a možná, kdyby se si ho ráno oblíkl, tak naopak třeba tohle, jak jste to složila, to mě taky zaujalo. Já neumím toto. Já jsem to, a Ivanka to umí dobře, já jsem se to jako tak učil a to je nepoměr mezi tou dobou a tím... Tak, moc se mi to nepodařilo teda. Ne, tak a teď já vám předvedu, jo? A dám tomu stejnou lehkost, jako jste dávala vy. To znamená, nebudu si dělat žádný násilí. Škodolibý, pojďte s hadrem teďko. Možná hele, ne. Co? My jako mohli vyprat potom taky ne. Ne, tomuhle jsem nic neudělal. Já abych ho zachránil, jsem to srazil. To jsem viděl, že to na to tak. Moc hodný. No, a teďko já mám zaprvé tendenci udělat 100 čtvereček, to není dobrý.
Teďko budu rezignovat na to, že by mělo být nahoře tím otvorem. Kolečkem, no? To je obálem. Aha. No, to tam, kde mám hlavu. Tady, Honzíku, kdybyste byl tak hodnej. Jako máte pocit, že to mám vytřít? Tady mám paní Liběnu a že bych mezi tím vytíral? No, tak. A teďko budu dělat takový ty vaše pohyby. Vy můžete sledovat, ale tady tyhle sklady. No tohle sklady. Já takhle hodím to. To je hezky. Oni vždycky jsem si všiml, že dělají takový takový jako forehand, backhand, jako... No a teď mám takhle, už je to v prdeli, no. Ne, a ještě, tak udělejte. Ale vy jste to složil moc dobře, protože jste to složil... Já vy mě jako debilka chválíte, abyste mě... Ne. Právě jste složil tak, že tady je... Jo, tohle, no to byla náhoda, no, to byla náhoda. Jo? No, ale mě to vždycky fascinuje a Ivanka to taky umí, tak dělá jenom to jako takový... To dřiny. Jo, ale já to študoval a pak, když to dám, tak to má jako lichoběžníkový. Vypadá to jako, že jsem invalidní, už to triko. A košile skládáte, ne? Košile? Košile? Jak skládám? No třeba do skříně, nebo? Ne, to ne. Ne. Já nesmím do skříně. Jenom pro ty ponožky a já mám šuplátka, no. Jo. Jako tam, kdyby bydlel pes, tak jsme na tom stejně. Ale chlapi mají jenom jedno šuplátko. Já mám dvě ponožky. Máte spodky, dvě? No. A pak zvu, nic tu není. A na to se ozve. Že to je jinde v jiném šupleti nebo něco, ale já mám jenom šuplata a tam jako všechno ostatní je Ivanky. A my máme šaty od země až ke stropu. A vy máte tam šupla jedno, dvě? Jenom dvě, no. A já to mám hned v koupelně. Ona má svůj pokoj, tam je si sama. No, a já si vyčistím zuby a hned to. A pak se jdu zeptat, co dál. Pak se jdete brinda do snídaně. Pak! Pak začne snídaně, ta vypadá tak, že já se dívám Ivance do jejich krásných očí a ona se dívá na to místo. Pak se jdete pobrindat na snídaně, jestli jo? Jestli to tam padne. A když to tam padne, tak udělám. Ale vidíte, no. Že my máme mimoslovní komunikaci. To tak bývá. A já třeba, to když po několika letech vztahu pak bývá někdy. A já třeba, když už půl snídaně mám snědený bez nehody, tak jsem tak vynervovaný, že se bojím jíst, abych si to nepokazil. A ty poslední vřičky se mi tak třese ruka, že to tam hodím. No. A něco vám řeknu, paní Liběno, já jsem zjistil, když tam stokrát ten jogurt hodíte, on to vyžere. I jogurt to vyžere. Pojďte, máte jenom jedno tričko? Nebo? Ne, ale když na každý to hážete pořád, tak ty trika mají tady všechny takový slabší místo. I to tkanivo je takový už, protože tam... No já chápu. A že se trefí vždycky do stejného místa? No to nechápu. A já říkám, že to je nějaký vyšší znamení. Jistě. Pak je den, tak to večer přinesu kompletní menu. To je dobrý. Já jim s vervou jako a když jsem sám, tak to nehlídám. Takže... A brindák? Nebo vám nepomůže brindák? No, nebudu si já. Nějaký navrhla nějaký. Žiju jenom jednou ještě s brindákem, ale... Se rád najím, ale existují takový brindáky? No ne, takže vám tady pár kapiček někde. A večer si na to rád zavzpomínám. Je to většinou jediný, co jsem měl k jídlu, takže já se na to rád podívám, co bylo. No tak to je na to je, to je na ten provoz, ne? Jistě. Denní. Ale je to tak je to často, ano. A vy třeba pana manžela oblíkáte jako? Ne. Ne vůbec? Jak na konost Čech si nechá poradit, on má takový ten, by řekla, přirozený vkus. Jo, no to já mám taky, ale Ivanka ho neuznává, no. A vlastně, když jsem v Brně do soboty a neděle, tak to nemám stačí, kdy řešit. Nemáte kdy. A vy jezdíte ale nemůžu... do Brna, jo? Teďka ano, no. Hmm. Ale je to příjemné, tam je krásně. Tam je krásně, no.
Můžu se vás nechat? Teďka napadlo, když je třeba, existuje funkce, nebo funkce povolání návrháře v Saudské Arábii? Existuje. Jo. Dokonce Češka jedna teďka oděvní, designérka teďka dělá jako... pro arabské ženy, dělá šaty, česká návrhářka. To existují ty burky jako různé. Ale to nejsou burky, a to zblízka, oni si to rozlišují. Jsou firmy, jsou značky, které dělají pro tenhle trh, no. Fakt, jo. No. A oni rozlišují i ten materiál a tak dále. Všechno možný, určitě to je zakonit. A druhá věc je, ono pak, když vidíš tohle v tomhletom oblečení, jak jde čůrat, ono to není k zahození. To je strašně jednoduchý. Co? No to v oblečení. V té burce? No, a po tím nic nemají? Já nevím, ale když šli čůrat, tak to působilo velmi komfortně. Proti námi s páskama, nevím, co všechno. No. Tam jsem byla v sobotu. V Krumlově jste byla. Místě, no. No vidíte to. Ale granátníka jste ještě nedoděla. Ne. Kdy byla za granátníka? Já znám americké právě. Vojačky, jsem tam viděla. Americké vojačky, tak ale ty jsem... Ale to byly retro. Jo, ale tady... A granátníci? Granátníci ty vylízají teda, když přijde jeho jasnost, nebo když je státní svátek, případně nějaká velká sláva v Krumlově. Tak granátníci se objeví na každý státní svátek, trubači z věže ráno troubí českou státní hymnu, zemskou hymnu a tak dále a zároveň styčujeme prapory, což je taková původní tradice ještě z do první republiky. Máte narvaný program teda? No, máme. A v kolik ráno troubíte tu hymnu? No, je to náročný, kolegové se mě, já jsem totiž hejtman, ten velící ta, a kolegové se mě pořád snaží přesvědčit, abychom to trošku posunuli, že to bude přece jenom. No, v kolik to troubíte teď? No, právě v 8.30 začínáme. To je dost brzo. Takže je to obzvlášť, když je to třeba na 1. ledna, tak to je poměrně složitý. Jo, to člověk má pocit, že ještě na veselce. No. Tak, většina kolegů tak přichází, ano. To jsou prostě, to jsou místňáci. Ten průměrný věk je docela vysoký, protože mladí lidé prostě ty jezdí za prací. Promiňte, vaše fotky od tamtud, jo? Jo, tohle to je vlastně moje základna, nebo minimálně... A to máte hezkou základnu tam. Jo, to je taková zajímavost. Tohle to je bývalá chlapecká škola. Aha. A tamhle ta budova vzadu, to je vězení. Aha. Takže to bylo takové jako to, že to bylo hned vedle. Tak. To je vlastně nejmenší, oni sarkézani říkají, že to je nejmenší vězení na světě. Aha. Funkční teda stále. A tohle je, když jste přijel lodí? To už odjíždím. To už odjíždíte. No. Jo, ono je to blízko jako francouzština? No, francouzština je jeden z těch jazyků, který nám vznikly v té severní Francii. A samozřejmě postupem času, tím, jak se to centrum moci přesouvalo do Paříže, protože to bylo právě v okolí Paříže, tak se začaly ovlivňovat i ty ostatní jazyky. Takže třeba, když přijete do Normandie, tak tam v podstatě normandsky už mluví jako opravdu velice málo lidí a spíše je to taková právě francouzština mixlá s tou normandštinou. Prostě už je to spíš jenom dialekt francouzštiny. Zatímco na těch normandských ostrovech, tím, že nebyly nikdy součástí Francie, tak se nám zachovala ta normandština v té původní podobě. Ale jde o to, že když se naučíte sarkésky, tak můžete mluvit maximálně se mnou a s těmi čtyřmi rodilými mluvčími. To mě stačí. Protože na těch ostatních ostrovech se vyvinula zase úplně jiná normandština, takže tam se nedomluvíte sarkésky. Ale já to udělám jinak. Ten ostrov se jmenuje Sark. A já řeknu, tam už nepojedu, tam mě kous pes do prdele. Ale...